Tak přátelé, kluci a holky, přátelé dobrodružného cestování, tady vidíte kanárskou borovici, jo, která je jednoznačně ohořelá tady, ale ta je naprosto rezistentní, jak se říká, dokáže přežít i požár tady místní. Tady samozřejmě v létě je 50 stupňů a pěkný vedro, kalima se to jmenuje, jo, takže tady je nutný, aby ty stromy, teďkon tady posledně samozřejmě krásně lehonce poprchává neustále, že zase zahájí se na sluníčko, jo, tak kanárská borovice, jo. Ahoj!